už 6 sekund předtím, než se rozhodneme cokoliv vlastně, tak může to dané. No to je to, co jsme dneska hovořili. Takže vlastně... Vy nemůžete ovlivnit ten program hněvu. Takhle, že vy si řeknete tak. Běží to samo. Už najednou to naskočí a vy teda to chcete potlačit, vy to chcete nějak změnit. Ne. Tím, že budete si tady a teď, tak vy se dostanete vlastně... Máme i to tady a teď dané. To taky přes nás jede, nebo to můžeme... Nejde to přes tebe, ty jsi tady a teď. Ty jsi to, to je ten pocit existence. To jsi ty, to je to bez čase. A to, že jsi si vědomá toho projevu tady a teď, tak to už není ta přítomnost, kterou ty vnímáš v sobě. Ale je to přítomnost projevu, ona jinak být nemůže. To je stejně, co běží v tebe, tak běží ve světové mysli. Dřív, než vlastně ty uvidíš toto, tak tam předchází ten impuls toho tvoření. Je rozuměno? To je iluze toho tvoření. To je úplně stejně. Takže si už nevidíš to, jaké to je. Ty už... Když se ptá, že si máme svobodnou vůli, nemáme. To je všechno film. Ale miláčku, když jsme o tom dneska hovořili, jak se ptá, jestli to může nějak změnit. Nemůžeš to změnit. Ale ty to můžeš, ne, teď jenom je takhle. Všeobecně. Ty to nemůžeš změnit. Ty to můžeš pochopit, jak to funguje. Ale ty to můžeš pochopit, když budeš tím, kým jsi. Do té doby se tím netrapte. A můžete si pomoct tím, abyste si to usnadnili, ten proces toho uvědomování, že pokud si na to vzpomeneš, děláš všechno vědomě. Tím se dostáváš nejblíž vlastně sama k sobě, k té přítomnosti. Že když ty děláš vědomě, tak vlastně to je ten pozorovatel, to je ten, který je teď.